Tak Lukáši, jaký byl návrat do sestavy Ruska? Tak jako pořád to už příjemné a viděli jsme, že jdeme na Spartu, těžký soupeř, rádi do vítězství. Jak moc cenu jsou ty tři body tady odsud? Já si myslím, že každý bod je důležitý a když jsme získali tady tři, tak jenom dobře pro nás a jenom teď musíme to přijít. Jak to by se hrálo po návratu? Zaspám docela dost na tom ledě. Tak necítil jsem se nějak nejhůř, ale ještě to není pořád ono a doufám, že to bude lepší. Jak bys popsal ten tvůj go, protože se zase běhlo docela rychle. Přihrávku tam měl i Machy. Já myslím Machy, že to nahrál Lvíčkovi po mantinelu a Lvíček to vlastně vytáhnul na střed a z toho krát najel na křídlo. Křiknul jsem si na něj a on mi hodil do prostoru přihrávku. A pak jsem se akorát snažil vystřelit na první tyč a ještě si tam spadl.